Bachamondi. To už jsme úplně na konci. Tak střílíme a utíkáme. Hele, když se to posere, tak sběrný bod je tady za tím rybníkem, jak bylo to ohniště. Jo. Tyba, oni jdou sem. Oni jdou sem. Dva píš poušťáci z parkoviště. Připravte se. Já už si asi odpíchnu. Allahu Akbar! No, stahuje to. Stáhneme to, jo? Jdeme pod dvou. Jdeme. Zaklekni. Pojď! Přebijím. Král! No! Běžte. Bacha na toho, co šel vrškem. Do! Pojď! Do k nám. Oni jdou k nám, tak bych tady na ně počkal. Tady máme krásnou výhodu. Hele, jaká je čas. Zkontrolujte si, kolik máte munice. Vidím ho. Je přímo pod náma. Stovaný v takovém křovíčku. Dobrý. Postupujte mi, bohové, tak piči! Co to zkoušíš tím plivníkem? Naše střely vede sám Allah, jste předem mrtvý! Bacha na záda. Ty, den. Přeběh doleva. Jo. Jde taky doleva. Yeah.
Dělej. Stáhneme to tamhle. Musíme se tady schovat, tady třeba za to, vole. Jdem, Rejže, pojď. Pojď, Rejže. No. No. No, to je to jasný, že ty pičo, to byl útok. Jsem kasi netroufnul.